hlubin kosmického chaosu se zrodila naše Země, matka všeho života. Vířící hmota a oheň vytvořili v nejtemnějších hlubinách oceánů podmínky pro první puls života, který rozkvétal a osvojoval si každý kout světa. Šupinatí obři ovládli pevninu, zatímco rostliny pokrývaly krajinu živou zelení. Z hlubokých lesů vystoupil člověk a objevil oheň, u kterého začal vyprávět první příběhy. Od lovců a sběračů až po monumentální civilizace. Myšlenky osvícenství nás vedly do éry strojů, měnící náš svět za jediný okamžik. A dnes, když vstupujeme do nového úsvitu, setkáváme se s jinou formou inteligence, s bytostí z kódů a algoritmů. Jaký bude náš příběh dál? Jen čas ukáže, jaké nové kapitoly napíšeme společně. Naše cesta je věčná, stejně jako naše touha poznávat, objevovat a rozvíjet se.